Čauky. Jsme tady, jsme v Dubaji, v jednom pro mě z nejpěknějších míst na světě. Složili jsme se s Vildou na nové auto a myslím si, že je dobré. Nechali jsme ho prodloužit. Trošku. Nestálo to tolik peněz. Ještě bylo to za všechno, ale zážitky tady, to je prostě neuvěřitelný. Milion mrakodrapů, vůbec jedete, nekončí to, je to paráda. Dostali jsme se do jezdeckého skateparku, tenhle je zrovna trénovací. Dostali jsme se sem díky tomu, že tady jezdí brácha a už ho tady znajou. Znova. Skatepark úplně líbový. Co? Když jsem sem dojel, tak jsem ani nevěřil, že jsou tady. Skatepark výborný a těším se na mistrovství světa, který tady uvidím. V den kvalifikace jsem ani ve stresu nebyl, bylo to všechno v pohodě. Nice backside tail slide all the way up on that one. Rookie grind on the out flat bar. Front, a run on the bunker rail. 20 seconds. Yeah, Simon straight with a step up. That is going to wind down the clock right there. Solid run though, let's review him. První střelka za mnou. Jeden pokažený trik, říkám je druhá. Musím napálit. He's got one more. See if he can put it all together in run number 2. Bomba, doufám, že se to bráchovi teď povede, já v to věřím. Takhle. Zaslouží si to dře hodně a snad to vyjde, no. Yeah, frontside blood slide on the big rail. Yeah, back tail slide on that step up flat bar.
Rookie grind, floating out into the bank. Oh, front feeble, kind of bumping into the front board, maintaining and staying on. Fighting with that man, good job, staying on, contest style dribble, step up. And that is gonna be time right there for Mistrovství světa v Dubaji, 3 týdny příprav, víc jak 150 000 korun, prdeli. Co už no, život jde dál. Všichni, co tady jste, tak pro mě jste taková menší rodina. Dělalo mi to strašný úsměv na tváři a namotivovalo mě to. Jsem poprvé u moře, poprvé. Prostě daj to. Moc máme. Přesně, řekli mi utíkej, tak jsem běžel. Já se stydím. Looking grind, coming off into the bank. Kick flip, oh, that's 15 seconds. Communication is everything. Last couple seconds. Rišo, úplnej frajer, ten to strašně rozbombil. Díky bohu se Rišo probojoval z posledního místa. To boli také nervy, to boli také nervy. To je konec normálne, to je čistý konec, ale ja som na majstrovstvá sveta vo finále, hotovo, proste hotovo. Ja to už nezajíma zajtra. Zajtra nech dopadnem jak chcem, ja to nezajíma proste. Je po závodech, potřebovali jsme si vyčilovat a jdeme prozkoumávat Dubaj. Jsme v tomhle nádherném skateparku. Skatepark je výborný, malé rampy, všechno, railings tu jsou akorát, všechno to jede, doufám, že bude super seš.
kráso. Ty vole. Nejlepší zážitek byl asi, když jsme jeli do pouště v Šardžahu na 4kolky a na buginy. Bylo opravdu skvělé. Nikdy jsem nejezdila na 4kolkách a moc se těším, až to vyzkouším. Těším se na 4kolky. Pomalu, jo? Pomalu. Nenabourej do další 4kolky. Super! Na začátku to bylo chvilku těžké se s tím jakože popasovat a abych to pochopil, ale teď to bylo úplně super. Jako, jsi nervózná? Jo, Proč? když se bojím. Jo, dobrý, tak jo, to půjde. Ty vole, jdeme! No, já jsem měl v bugině, ale na 4kolce. Skoro to dopadlo špatně, ale bylo to dobrý, ale už bych tam znovu nešel. Co? Jaký to byl zážitek? Ty koko, to se s 4kolkama nedá srovnat. Opravdu těch jeden z nejlepších zážitků tady v Dubaji. Na to tady tyto zážitky se nezapomínají. Byla to paráda. Finále se mně hodně líbilo, protože to bylo neuvěřitelné, ty triky, co tam dávali. Drželi jsme Ryšovi palce, který to dotáhl asi nejdál ze všech Čechoslováků. Díky mu panči, ty vole! Položil som tu život. V pohode. 5. miesto majstrovstva sveta. Není to vôbec zlé. Díky pekne za podporu. Let's go, Slovensko. Jako třešnička na dortu jsme den před odletem zašli na největší budovu světa, Burj Khalifa, úplně s celým týmem. Dechberoucí zážitek, protože při pohledu z vrchu té Burj Khalify
si člověk uvědomí, jak jsme v podstatě maličcí. Jak nic neznamenáme v podstatě. Wow, ty vole. Co to je? Kdybych nejezdila na skate, tak si to nikdy nevidím. Můj brácha letěl poprvé letadlem. Tak se na to těšil. Mluvil o tom už několik let a konečně se mu to splnilo a věřím, že hodně dětem se to splnilo. A jelikož tady některé děti byly v podstatě poprvé vycestované, tak myslím, že tohle byl zrovna ten jeden z těch lepších tripů, které mohli oni podstoupit, protože tady poznali tolik nových lidí a viděli se s těma nejlepšíma světovýma jedničkama. Myslím, že jim to dá strašnou inspiraci, strašně velkou inspiraci do budoucna a pomůže jim to. To bylo prostě neuvěřitelný tady. To je jako bomba, na toho budu rád ještě vzpomínat. Kdybych nejezdila na skateu, tak tu nikdy nejsem v Dubaji. Jsem strašně rád, že jsem se sem dostal díky skateboardingu. Jako nejlepší trip, co jsem kdy zažil. Rozhodně se to vyplatilo. Určitě s dětskama cestovat, to jsou za mě jedny z nejlépe utracených peněz, co se dá. Můžeme nabrat tolik zážitků, poznat nové místa, přátelé, lidi. A určitě toho nebudeme nikdy litovat, že jsme cestovali. Strašně moc děkuji mému tátovi a mamce, že mi tady tohle všechno umožnili. Ti jsou velcí sponzoři, mě a i bráchy. A když jsem na Vánoce dostal tu obálku, že letím do Dubaje, tak výbuch stal za všeho, takže jsem moc vděčný rodičům hlavně. No.